A nakonec se mi to spadat rozhodně nechce, ty vole. Jako chtěl jsem jiný, no, ale pokud jsem myslel, že to to nemá. No, no. Není tak. Není tak. Jsme to měli jako. Was ist denn, Mario? Wir haben ihn noch mal rein raus. Ja, der Martin auch mal gesehen, ne?